Vítám vás u sledování Karvinského expresu. Připraveny jsou další reportáže a já vás vítám u jejich sledování. Společně nahlédneme do Rájecké nemocnice, kde otevřeli nové pracoviště magnetické rezonance. A také se zastavíme na evangelickém hřbitově v Karviné dolech, kde se o víkendu konala vzpomínková akce. Tak s námi zůstaňte až do konce. Jezero v parku Boženy Němcové je v probíhající druhé etapě vyčištěno od sedimentu. Sací bagry ukončily svou činnost. Odvodňovací linka byla demontována. Práce tady ale pokračují. Podívejte se na první reportáž. V polovině srpna začala druhá etapa čištění jezera v zámeckém parku ve Frištátě. Samotná realizace zahrnuje i úpravu břehů jezera a zvětšení plochy jednoho z ostrovů. V první etapě se stihlo odbahnit 70% ze dna vodní plochy. Nyní se vyčistil zbytek. V současné době jsme dokončili odsátí sedimentu ze dna vodní plochy. Odtěžili jsme přibližně 16 000 kubíků sedimentu. Dneska už pokračuje demontáž odvodňovací linky, která byla umístěna u parkoviště katastrálního úřadu. Odtěžením sedimentu se zvýšila i hloubka jezera. V nejhlubším místě má kolem 2 metrů. Tím ale práce zdaleka neskončily. Další práce, které pokračují, tak je opevnění břehových hran georohožemi a zpevnění vlastní ornicí a osetí travním semenem. I na ostrůvku uprostřed jezera probíhají také úpravy břehových ran. I tam se následně položí georohož, aby nedocházelo k erozi a dosype se ornicí a vlastním štěrkem. Pokračují navazující práce na výstavbě lávky, kdy máme dokončené v současné době první stupně základu opěr lávky. V následujících týdnech proběhnou druhé stupně základu opěr a poté vlastní montáž lávky. Lávka dokončena úplně nebude, budou dokončeny pouze základové pásy. Všechny naplánované práce budou probíhat až do Vánoc. Nemocnice Karviná Ráj slavnostně uvedla do provozu nové pracoviště magnetické rezonance. Jeho předností bude možnost vyšetřovat touto moderní diagnostickou metodou i děti. Karvinská rájecká nemocnice tak bude v pořadí třetí nemocnice v kraji, která to malým pacientům umožní. Pracoviště magnetické rezonance vzniklo za 8 měsíců v novém objektu Rájecké nemocnice poblíž centrálního příjmu. Slavnostně bylo uvedeno do provozu za účasti představitelů města i pojišťoven i zřizovatele Moravskoslezského kraje. Já se domnívám, že do zdravotnictví jsou nejdůležitější investice, protože zdraví máme všichni jenom jedno a pro mě je velmi důležité, aby jsme měli kvalitní vybavení pro vyšetření, ale také, co je důležité, tak aby jsme měli kvalitní personál a dostatek personálu. Jedinečnost tohoto pracoviště spočívá v tom, že disponuje i nemagnetickým anesteziologickým přístrojem. Ten přístroj máme kvůli toho, že chceme dělat i malé děti a ty se na magnet musí uspat. Takže samozřejmě není to lukrativní záležitost, ale prostě děti se musí dělat a vzhledem k tomu, že těch pracovišť v Moravském kraji je strašně málo tady v okolí. To dělá fakultní nemocnice a Třinec, takže budeme třetí nemocnice, které to bude dělat, protože ty čekací doby jsou až rok. Celá ta stavba, včetně magnetické rezonance, stala nějakých 58 milionů s tím, že přístroj 30 milionů, 25 milionů stavba, 3 miliony projekty, studie, dozor. S výstavbou magnetické rezonance došlo k propojení se stávajícím pracovištěm CT a ke sjednocení radiodiagnostického oddělení. Obě vyšetřovací metody jsou tedy na jednom místě. Hlavní rozdíl je ten, že CT je rychlejší, když tu rezonance je pomalší, ale rezonance je přesnější na meké tkáně, na mozek, na páteř, když tu zase CT se víc používá na vyšetření plůc, vyšetření horného brucha. A je to u pacientů, který potřebujete rychlo něco vyřešit, to znamená, jsou to pacienti typicky po úrazoch. Výhodou samotného přístroje magnetické rezonance je zvětšený otvor. Lépe se v tunelu budou cítit lidé s klaustrofobickými pocity. Specifické je to, že máme veškeré vybavení takzvanými dedikovanými cívkami, což je... To jsou cívky, které se přikládají přímo na toho člověka a vlastně zvýrazňují ten celkový signál, který vychází z toho pacienta. Zhruba budeme dělat těch 16 až 20 vyšetření denně, teď v tom začátku. Magnetická rezonance je v současné době dostupná ve všech nemocnicích, které Moravskoslezský kraj zřizuje.
Osud téměř zaniklého evangelického hřbitova v Karviné, Mexiku, se změnil díky dobrovolníkům, kteří mu začali před 6 lety vracet jeho podobu a důstojnost. Před pár dny se tady konala vzpomínková akce, která měla historii tohoto málem zapomenutého místa připomenout. Krojovaní horníci, dobrovolníci a pamětníci si za přítomnosti evangelického pastora i zástupců vedení Karviné připomněli vzpomínkovou akcí 120. výročí založení hřbitova v Karviné, Mexiku. Všichni mluví o Karvině, ale tylko o křivém kostele. Karvina byla až po Łazy, velké město. I dlatego přichodzę, bo się czuję tu związana z tym krajem. To jest ważne, te korzenie człowiek tu puścił. Tu chodím pravidelně, protože tu manželka má tu rodiče pochované. Je třeba zachovat tradici, pokud se už tu nekope, netěží, takže to tu zůstane na věky teďkom už. Poslední místo odpočinku vzniklo v roce 1903 díky štědrosti jeho zakladatele Josefa Krajiny. Na jehož hrobu všichni společně zapálili svíčku. Hřbitov byl založen na, dalo by se říct, poli zdejšího zemědělce Josefa Krajiny, který věnoval tento pozemek pod hřbitov. Ve stejném roce byla také naprojektována kaple hřbitova. Její stavba byla pak následně dokončena v roce 1906. V této době se snaží dobrovolníci ze spolku Olza Pro kapli společně se hřbitovem zachránit. Hřbitov má čtverec o boku 80 metrů, není moc velký. Přesto je tu pohřbeno kolem tisícovky zemřelých. A pohřbívalo se tu do konce let 70. let, potom kvůli důlním vlivům tento hřbitov začal chatrat. Dnes jsme slyšeli historii tohoto genius loci místa a bylo řečeno, že 40 let tomu vlastně toto místo vůbec nemělo existovat. Mělo být zatopeno nebo zavaleno haldami. Jak vidíte, k dnešnímu dni toto místo paměti a pozůstalých stále je a myslím, že je velice důležité zachovat je i pro příští generace. Důstojnost tomuto místu začali dobrovolníci vracet před 6 lety. Od té doby sem pravidelně přichází a postupně ho obnovují. Do roku 2017 vždycky pracujeme plus minus 5 sobot na jaře a 5 sobot na podzim. Takže za těch 6 let, když to spočítáte, dneska jsme tu po 64. Máme takovou statistiku malou, si vedeme, a pracovalo tu už více než 900 osob. Je to skupina lidí, kteří tady chodí stabilně, a potom jsou to tak příležitostní lidé, kteří se dozvěděli o tom, že tady jsou brigády. V tuto chvíli se dobrovolníkům podařilo zachránit zdi kaple před rozpadnutím. Každý rok je jedna řada cihel šla k zemi, takže jsme zastřešili zdi této kaple, opravili jsme základy kaple, které tež už byly v dost mizerném stavu. No a věž, kterou se nám podařilo jeřábem vytáhnout před rokem a postavili jsme je vedle kaple, tak tam opravujeme střechu, aby to ní nepršelo. I když je hřbitov víceméně v krajině osamocen, podle zakladatele spolku je důležité toto místo zachovat. Co velmi dobrovolníky těší je, že se sem pozůstalí začali znovu vracet, aby uctili památku svých předků a nejen to. Do času, když tady ještě před těmi 6 lety nebyla ani stezka na ten hřbitov, bylo všechno zarostlé, tak málo kdo se tady přišel podívat. Pár hrobů bylo, kde byly květiny a kde byly svíce, ale většina hrobů byla zanedbaných. Teď, když je to odkryté a lidé se dozvěděli o tom, že tady všechno je opravováno, tak se tady začali vracet a začínají se objevovat i nové náhrobní kameny s novými nápisy i dokonce s fotkami svých předků. Velmi nás to těší. Tak by to mělo být. Karvinský expres končí. Mějte se moc hezky a příště opět na viděnou.